stanete připutaný celou dobu, dokud vám neotevřu. Mm-hmm. Sem ty nemůžeš. Kubísko. Ženský vylegíte se, to ještě není poledne. To je oslava, všichni jsou nadšení, vyleze týpek a do toho auta vletí a prostě jede, jo? Ale od toho jste tam vy ostatní, abyste mu řekli tohle nebudí. A když si to vyzkoušíte, tak prostě toho člověka je třeba zastavit. V tu chvíli je třeba mu říct, vylez do toho auta, prostě ho chytí čopeče. No a tady zdravím, tak teď se vrnu. Mimochodem, Petr Vaculín tam sedí u malování. Petr je mistr světa Peťovič. No, pojď sem za mnou, prosím tě. Jo, máme tady chlapce, Vušu, Petra Vušu. Zdravím, dobrý den. Jak se letos soutěžilo?